Část jedné z nejfrekventovanějších dopravních tepen v Praze 3, Seifertovy ulice, čekají výrazné změny. Ty zasáhnou i do ulic Táborická a Rokycanova. My vlastně nějakým způsobem základně opravujeme všechny schodiště, tady tohle, to převýšení. To znamená, jak tohle schodiště, tak potom ještě rampu a schodiště na druhé straně u památníku Seiferta. Tady ta zeď, která je za náma, tak ta by měla projít, to bychom měli obložit kamenem, stejně tak klasickým kamenem, jak tady je na všech žižkovských masivních opěrných stěnách, takže by to nějakým způsobem mělo reagovat na kontext. Pracujeme s nějakými prvky zábradlí klasickými, měly by tu vzniknout, doufejme, toalety veřejné, měly by tu být nové stromy, nějaké nové lavičky. Okolí tramvajové zastávky Lipanská je velmi rušné a tvoří jakýsi přirozený koridor pro lidi, kteří směřují do dolní části Žižkova, tedy směrem k ulici Husická. Ty schody sice mají nějaký půvab, nicméně rozhodně nesplňují požadavky v podstatě, ať na bezpečnost, nebo i bezbariérový přístup. Impuls vzniknul z toho, že se tam postavil památník Jaroslava Seiferta a místo, ve kterém vzniknul, je dlouhodobě ve špatném stavu. A druhý impuls byla rekonstrukce tramvajové trati, kterou dopravní podnik plánuje v příštích několika letech. Proto nám rada hlavního města zadala úkol zabývat se tímto prostorem a připravit studii, která by celkově zkvalitnila veřejná prostranství. V architektonickém návrhu se počítá také s návazností nově vybudovaného přechodu pro chodce, který bude navazovat na širší a větší schodiště. Nejzazší termín pro dokončení stavebních úprav je konec roku 2022. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.